OK, hele. Hodně negativní delta. Spike dolů, booksweepnuli jsme, nemáme tady kontrakty, máme tady nuly všude na to, na buy side. OK, boom. 6 sekund, 5, 4, 3, 2. Dva kontrakty, stop loss, podlow. A take profit na první kontrakt tady. První kontrakt sell byl tady. No taky pod $500. No tady, jo, tady se nám buildí se nám tady úplně cluster, pěkný. Buildí se nám tady cluster, tady to bude moje resistance zóna. A potom na nový svíc už neprojdem. Doufám. Až se tady uzavřem nad tím. Ne. Jsme tam, ale to bychom mohli ještě zareagovat na to. No již ne, není. Oni ještě teďka asi nereagují. Což bude přitom. To je na minutovce, tak 800, to je v pohodě. Kolik je u vás v Česku? Já nevím, jestli se počkej, zimní čas? Jo, ještě hodina, dobrý. Já jsem zapomněl, že je 8 času, že jo.